Jelikož nanoplasty mohou vyvolávat chronický zánět v jakékoliv tkání, do které proniknou, mohou už v děloze narušit tvorbu nervových spojení v částech mozku dítěte, odpovědných za dýchání a srdeční činnost. Po narození dítěte ničivý vliv elektrostaticky nabitých nanoplastů pokračuje. Nervový systém dětí se stále vyvíjí a je nestabilní. Takže i drobné poruchy v přenosu nervových signálů mohou vést k zástavě dechu nebo srdce. Právě tyto funkce bývají často narušeny u kojenců, kteří zemřeli v důsledku syndromu náhlého úmrtí. Kromě toho, když mikro- a nanoplasty zasáhnou mitochondrie, buňky dostávají méně energie. Aby kompenzovali energetický deficit, zvyšují počet kopií mitochondriální DNA a rozmnožují mitochondrie. Výzkumy ukázaly, že u dětí, které zemřely v důsledku syndromu náhlého úmrtí kojenců, bylo v mozkové kůře nalezeno více kopií mitochondriální DNA než v kontrolní skupině. To naznačuje, že množství kopií mitochondriální DNA může sloužit jako biomarker syndromu náhlého úmrtí kojenců. Tímto způsobem může působení mikro- a nanoplastů představovat klíčový faktor ve vývoji syndromu náhlého úmrtí kojenců. Stejně jako celé řady patologických stavů, které přispívají ke kojenecké úmrtnosti. Pred účinkami mikro- a nanoplastov nedokážeme ochrániť seba. A čo je najhoršie, ani naše deti. Napriek tomu, že moderné diagnostické vybavenie schopné presne identifikovať skutočné príčiny chorôb a úmrtí stále nie je dostupné všade, môžeme s vysokou mierou istoty povedať, že nanoplasty prispievajú k rozvoju mnohých chorôb a môžu urýchľovať ich priebeh. V tých zriedkavých prípadoch, kedy boli vykonané podrobné bitvy, našli výskumníci značné množstvo mikro- a nanočastíc plastov práve v postihnutých orgánoch a tkanivách, napríklad v mozgovom tkanive, aterosklerotických plakoch, maligných nádoroch a iných patologických útvaroch.